Ahoj lidi. Tímto videem otevíráme nové téma plošných integrálů. Vysvětlíme si jejich podstatu a podíváme se na plošné integrály prvního druhu z explicitně zadaných funkcí. Jdeme na to. Než se ale pustíme do integrálu plošných, bude dobře, když si připomeneme, jak fungovaly křivkové integrály prvního druhu. Tam jsme měli nějakou křivku C a když jsme chtěli určit třeba její hmotnost, tak jsme znali hustotu, což byla funkce, která podle souřadnic x, y tomu danému bodu přiřazovala nějaké číslo, které jsme prostě řekli, že je hustota. Problém byl v tom, že když jsme chtěli vzít nějaký element té křivky, který jsme označili ds, tak my jsme přímo nemohli integrovat podle ds, protože obsah toho integrálu byl proměny x a y. A tak jsme museli svázat to ds, element té křivky, s proměnami y a x. A dělali jsme to pomocí té představy, že jsme si řekli, OK, tak tohle to je hodně malá úsečka, můžeme ji promítnout pravoúhle do směru y a x. No a pomocí Pythagorovy věty jsme tam potom to ds vyjádřili. Pokud se jednalo o explicitně zadanou křivku, tedy mohli jsme říct y rovná se něco, co je proměnné x, tak to vyjádření vypadalo zhruba takto. Odmocnina z 1 plus derivace té křivky na druhou. U plošných integrálů se budeme potýkat s podobným problémem. Základní situace, ze které budeme vycházet, je ta, že v trojrozměrném prostoru máme tady nějakou trojrozměrnou fialovou plochu, a já mám na ní vytnutý nějaký úsek, nějakou její část. A tu si nazveme jako φ. No a nehledě na tu plochu, která je nějak popsaná, buď explicitně nebo parametricky, je tady nějaká skalární funkce. A aby to bylo podobné, tak si řekněme, že ta funkce, která tady bude sledována, je hustota. Takže my tady máme hustotu, přičemž ta hustota je proměnná x, y a z. Já prostě podle těch souřadnic budu vědět, jakou hustotu ten daný bod má. No a mě by zajímalo, když znám hustotu všech libovolných bodů na té ploše φ, jakou celkovou hmotnost ta plocha φ má. Takže to, o co se tady budu snažit, bude prointegrovat nebo posčítat hmotnost všech bodů na té ploše φ, přičemž každá jednotlivá hmotnost toho bodu se spočítá jako součin hustoty a jakoby velikosti toho bodu, což v tomto případě znamená velikost toho elementu té plochy. Jo? Tak jako tady jsme to řezali na krátký element křivky, tak tady budeme řezat na malý element plochy. Když se na to ale podíváme, tak už možná cítíme první dva problémy, které nám v tom vyvstanou. První je ten, že potřebuju nějak zajistit, aby ty body, které budu integrovat, ležely zrovna na té ploše φ. A druhá věc, já tu mám skalární funkci jako obsah toho integrálu, přičemž ale ta funkce je proměnná x, y, z a já tu mám diferenciál ds, takže to si taky musím nějak ošetřit. Než se to ale dovysvětlíme, tak na začátek. Ty plošné integrály prvního druhu potřebují nějaké předpoklady, aby ta integrace proběhla v pořádku. Takže ta plocha, přes kterou budeme integrovat, musí být hladká. A to znamená, že v každém bodě se dá udělat její derivace, parciální derivace. To znamená, není tam nikde žádný zub nebo špice. Zároveň ta plocha se sama nikde neprotíná. Není to nějaká ležatá osmička, něco na ten způsob ve 3D. A zároveň taky potřebuju, aby ta skalární funkce, přes kterou integruju, v tomto případě hustota, byla definovaná na všech bodech tady té naší plochy φ. Ta plocha φ je taky nějak definovaná. Teďka se zaobíráme plochami explicitně zadanými, takže tam platí, že to φ bude dáno nějakou funkcí, která je proměnná x a y. No a teďka jak svázat to ds s kartéským souřadnicovým systémem. My si tady u té plochy φ
uděláme průměr do roviny x, y. A tady už ho máme nakreslený, je to nějaká oblast, říkejme ji třeba M. A já si v té ploše M vytnu takový malý element, ale vizuálně ho udělám velký, aby to šlo vidět, a bude to nějaký čtverec, obdélník, to je celkem jedno, a já si v té ploše M vytnu malý element dx, dy, ale udělám ho vizuálně trochu větší, ať se v tom potom můžeme lépe orientovat. A já si teďka nebudu popisovat, že toto je dx a toto dy. Mně se budou spíš více hodit ty jednotlivé body a já si je tady popíšu jako jedničku, tady jako dvojku a tady jako trojku. Jo, tady ta čtyřka už mě zajímat nebude, protože je to hold obdélník nebo čtverec, bude mi stačit pouze tohle. Přičemž ty jednotlivé body budou mít své souřadnice, jednička bude mít prostě nějaké obecné x, y, ta dvojka, ta bude mít souřadnici xovou jako x, ale protože je to hodně malý element, tak tady ta xová souřadnice bude zvětšená o malý kousek dx. Y zůstane zachované. Trojka, tak ta bude mít xovou souřadnici stejnou jako jednička, ale ta ypsilonová bude zvětšena o nějaké dy. Víme, že ta plocha φ má nějaký předpis, takže když do toho předpisu dosadíme hodnoty nebo souřadnice těch bodů, tak jsme schopni určit vlastně funkční hodnoty na té ploše, které odpovídají bodům 1, 2 a 3. Přičemž tady ten čtvrtý bod, ten jsme si neoznačili, ale já si ho tu třeba černou jen tak doplním. No a tím pádem jsem získal jakýsi průměr toho obdélníku, který máme v rovině x, y, do plochy φ. To, co tady ale vzniklo, vůbec nemusí být rovinné, protože ta plocha φ je nějaká obecná křivá plocha. Protože se ale pohybujeme v hodně malých rozměrech, tak tohleto zakřivení můžeme zanedbat a prohlásit, že to, co tady vzniklo, rovinné je. To, co nám zde tedy vzniklo, můžeme při tomto zanedbání považovat za nějaký rovnoběžník. No a toto je vlastně ten element ds. Jo, to je vlastně ten nejmenší kousíček té plochy, který já jsem schopný uvažovat, a jeho velikost, když pronásobím to hustotou, tak jsem schopný zjistit hmotnost toho elementu té plochy. No a teď, jak se dostat k té vazbě mezi ds a x, y a z. Tady je vhodné si připomenout trochu analytické geometrie, kde když jsme měli rovnoběžník z nějakých dvou vektorů, tak velikost toho rovnoběžníku se vypočítala skrze vektorový součin. A to tím způsobem, že vlastně když jsme měli vektory a a b, tak když jsme spočítali normálový vektor, který byl kolmy na ty dva vektory, tak velikost toho normálového vektoru odpovídala té ploše, které ty dva vektory svírají. Budu tedy potřebovat znát vektory, které ten element ds vytvářejí. Takže já si tady vezmu žlutou barvu třeba tenhle vektor, který jde z φ1 do φ2, a potom tady druhý vektor, který jde z φ1 do φ3. No a když ty malé vektory chci určit, tak já je můžu určit pomocí polohových vektorů těch bodů na jejich koncích. Třeba kdybych chtěl to φ3 odečíst od φ1, což jsou tyto dva polohové vektory, no tak když od sebe odečtu, tak dostanu to, co je mezi nimi. A to je ten červený vektor z φ1 do φ3. Ten rozdíl polohových vektorů se taky dá zapsat tímto způsobem, kdy vlastně v těch závorkách jsou xové a ypsilonové souřadnice těch koncových bodů, a tím, když je dosadím do té funkce φ, tak dostanu i tu zetovou. No a teďka takový malý trik, který zase, kdyby mi někdo neřekl, tak na něho nepřijdu. Já každé z těch vyjádření vynásobím jedničkou, a to ve tvaru buď dx lomeno dx, nebo dy lomeno dy. Podle toho, v jakém směru se tady přidává hodnota v rovině x, y.
Přičemž, co je tady tohle? Tady tohleto je parciální derivace podle x. Proč? No protože to, co je tady v tom čitateli, odpovídá tomu, že určuju rozdíl funkčních hodnot, když x zvětším jenom o trošku. Jo? A podělím to tou změnou, o kterou jsem tu souřadnici x navýšil. A to, když se podíváte do definice parciální derivace, tak to přesně je parciální derivace. To samé můžu napsat tady. No a když mám vyjádření těch vektorů, které vlastně vytváří ten element ds, tak já si můžu vypočítat normálový vektor té plochy ds. Možná spíše než na toto a budete narážet na tento typ zápisu, takže abyste nebyli překvapeni, kde se vzal. No a když teďka mám už vyjádření těch vektorů, které vytváří element ds, tak já si můžu vypočítat ten normálový vektor. Jo, to jsme si totiž vysvětlovali, že skrze něj já určím velikost toho elementu ds. Budeme tedy vycházet z toho, že hledáme vektor ds, což je vlastně vektor kolmy k té ploše, a kdybychom udělali tuhletu operaci, jo, velikost toho vektoru ds, tak se dostaneme k velikosti jeho plochy. Přičemž tento vektor se vypočítá ze vektorového součinu těch vektorů, které ten element ohraničují. No a protože to dx a dy jsou čísla, tak já je můžu vytknout z toho vektorového násobení. Dostaneme se tady k tomuto, jenže já furt nevím, co ta parciální derivace podle x má být. Jo? Jak tady mám vypočítat nějaký vektorový součin? K tomu nám pomůže taková možná až trochu příliš triviální pomůcka, ale dejme tomu, že já si vyjádřím to φ jakoby kvazi parametricky, jo? Že x bude x, y a z je co? No, to je ta funkce, která mi popisuje tu plochu. Takže z bude nějaká funkce proměna x, y. No, tohle to celé je φ. No a když chci určit parciální derivace podle x, parciální derivace φ podle x, no, tak to x koderivované bude jednička, y, když derivuju podle x, dostanu nulu, a z, no, tak tady budu mít vlastně derivaci té funkce. Já už tu nebudu psát indexy, ale bude derivováno podle x. To samé, když udělám podle y, tak když derivuju x podle y, dostanu 0, když derivuju y podle y, dostanu 1, a když derivuju tu funkci podle y, tak dostanu derivaci podle y. Takže to, co jsem tady dostal, jsou jakési vektory, které já můžu použít, a když chceme počítat, že jo, vektorový součin, tak si pomůžu determinantem. No a když ten determinant spočítám, tak dostanu tento vektor. Tedy minus parciální derivace podle x, minus parciální derivace podle y a 1. Může se stát, že různé školy u nás v republice ten normálový vektor mají s obrácenými znamenky, že tady je plus, plus a tady minus 1, což je dané tím, že nikdy není fixně dáno, že tady ta parciální derivace podle x má být na tomto místě a že bych ji třeba nemohl prohodit s tímhle řádkem. Důležité je mít tady to pořadí těch členů, a toto je tedy svatý grál plošných integrálů, protože jsem nyní získal vazbu toho elementu ds na proměnné dx skrze tady tento zápis. Toto budeme hojně používat jak u plošných integrálů prvního, tak i druhého druhu. Pokud by mě zajímala velikost toho elementu ds, tak jednoduše tady dám absolutní hodnotu na znamení toho, že mě zajímá ta velikost. No a tady z čeho můžu dělat velikost je ten normálový vektor. Jo, takže ať už s těma absolutníma hodnotama nebo bez nich, toto platí. To samé, ale trochu jinak popsané, vyjadřuje tady tenhle ten typ zápisu.
kdy tady mi chybí vlastně ten vektor a jeho velikost. Přičemž tohle to vlastně říká to stejné, jo? Že to ds je velikost normálového vektoru krát dx dy a myslí se tím vlastně plocha toho malého elementu ds. Jo, to je nám proto, abychom si ujasnili způsoby zápisu. Takže i kdybyste měli všechno to odvozování zapomenout, což není až tak úplně špatný nápad, rozhodně si pamatujte tady tuto vazbu. No a abychom to uzavřeli, tak se vrátím k tomu plošnému integrálu, který jsme chtěli počítat na začátku a nastíním jenom tu myšlenku, s jakou budeme integrovat. My tady integrujeme přes nějakou plochu fi, ale my tu integraci provedeme tak, že my vlastně uděláme průměr té plochy fi do roviny xy, vlastně do té oblasti m, přičemž tady tu funkci, přes kterou budeme integrovat, budeme používat dále, akorát vlastně místo z, já tady dám tu funkci f, která nám předepisuje tu naši plochu, no a místo ds tady dám velikost normálového vektoru krát dx dy. Teďka to zní strašně divně a zmateně, ale propočítáme si jeden příklad a na něm to pochopíme. Mějme tu plochu, která je popsána rovnicí z rovná se 2 minus x. Tím pádem tahle plocha je rovinou a je rovnoběžná s osou y. Na ní máme vytnutý určitý úsek a ten úsek má tady už i naznačený svůj průměr, přičemž ten průměr je vlastně obdélník, který má délku 2, jo, tady to je dvojka na x a tady trojku na y. Zároveň to, co my chceme určit, je hmotnost tady této červené plochy, přičemž rovnice, která nám předepisuje hustotu, je tady tato 2x plus y minus z. No a jak na to půjdeme? Vlastně to, co je gro těch plošných integrálů, je to, že my se je snažíme převést na integrály dvojné. Proto tam byl ten průměr. My vlastně, když zjistíme vazbu mezi tím elementem, co je v rovině xy, a tím elementem plochy, co je v té ploše, tak tím zjistíme, kolikrát je ten element ds v naší ploše větší než jeho průměr v rovině xy. To vezmeme do úvahy, no a pak už budeme pouze integrovat v rovině xy. Takže jak to uděláme? My víme, že to ds se počítá jako normálový vektor, respektive jeho velikost, krát dx dy. A taky víme, že u explicitně zadaných funkcí ten normálový vektor se vypočítá jako minus parciální derivace podle x minus parciální derivace podle y a 1. Což v našem případě, když toto zderivuju podle x, tak dostanu minus 1, přičemž tady už jedno mínusko je, takže tady máme plus 1. Parciální derivace podle y tady je 0 a jednička mi tady zůstává z té původní definice. No, a protože chci velikost toho normálového vektoru, tak musím provést vypočet velikosti vektoru, což je víceméně variace Pythagorovy věty. A dostáváme číslo, jo, odmocninu ze 2, což je velikost toho normálového vektoru. Tím pádem víme, že všechny elementy těch malých ploch ds jsou odmocněna ze 2 krát víc nebo větší než ty elementy dx, dy. Pokračujeme tedy v tom převodu na dvojný integrál. Budu integrovat podle dx, dy. Tady si ještě nechám tu odmocninu ze 2. No a co se týče obsahu toho integrálu, tedy toho, co budu integrovat, tak je tu funkce 2x plus y minus z. Fajn, 2x plus y. Ale já tady nemůžu mít z, protože dvojný integrál počítá pouze s proměnnými x a y.
No a tady vždycky přichází na řadu to, že já si to z svážu s vyjádřením té plochy. Protože já chci integrovat pouze ty body, které mají zetovou souřadnici odpovídající té ploše. A ta souřadnice je daná tímhletím vztahem. Takže já tady dám 2 minus x. Zbavím se ještě toho minus, takže to bude minus 2 plus x. No a 2x plus x, to jsou 3x. Chybí mi tu ještě integrační meze, což je vlastně rozsah xových a epsilonových souřadnic všech těch bodů, nebo těch elementů, naší plochy. Protože jsme si ale už udělali průměr, tak už ty meze docela dobře vidíme. A pro x jsou od 0 do 2 a pro y od 0 do 3. Tím pádem nezáleží na pořadí, ale když už jsem si tu napsal to dx, dy v tomto pořadí, tak 0 a 2 půjde dovnitř a 0 a 3 ven. Tohle to už je klasická dvojná integrace, kterou známe. Odmocninu ze 2 si vyhodím ven. No a když budu integrovat podle x, tak z tohoto mi vyjde 3x na druhou lomeno 2 v mezích od 0 do 2 a y minus 2, to je de facto konstanta při integraci podle x a integrace konstanty to mi dá x. Když ty meze dosadím, tak se dostanu k něčemu takovému, přičemž tady dostaneme z této závorky 6. Tady 2. A když roznásobím y minus 2, tak dostanu 2y minus 4. No a 6 minus 4 to jsou 2. Tak to jsme trochu zredukovali. No a když teďka budu integrovat podle y, tak tady vzniknou 2y plus 2y na druhou lomeno 2. Takže ty dvojky se mi tady vykrátí. A to celé v mezích od 0 do 3. No a 2x 3 to je 6. 3 na druhou to je 9. Dosazením 0 dostanu 0. Tím pádem výsledek je 15 odmocnin ze 2. Toto je tedy hmotnost naší plochy při této proměnné hustotě. Pokud byste si potřebovali spočítat nějaký další příklad na plošné integrály, tak jeden zdarma jsem dal na stránky onlineschool.cz. Najdete ho na odkaze, který je vlevo od tohoto videa. Pokud jste na YouTube, tak vám teďka vyjíždí karta, která vás na tuto stránku přesměruje. No a protože toho odvozování tady bylo strašně moc, tak se to pokusím co nejvíce zestručnit a zjednodušit. Takže co jsme dneska vůbec probrali? Plošné integrály prvního druhu je typ integrace, kde já vlastně přes nějakou trojrozměrnou plochu provádím integraci skalární funkce. To znamená, že každému bodu na té ploše dávám nějaké číslo. No a ta integrace probíhá tak, že já ten plošný integrál převádím na integrál dvojny. Dneska jsme probírali integraci ploch, které jsou zadány explicitně, což znamená, že jsem schopný je vyjádřit jako proměnné x a y. No a ten převod z plošného integrálu na dvojny se provádí tak, že já vlastně promítnu tu oblast té plochy do roviny x, y, čímž získám její meze. Ta skalární funkce, která tady je integrovaná, pokud má nějaké z, tak za to z dosadím předpis té naší plochy. A jako to poslední potřebuji nahradit to ds tady tímto vztahem, který mi vlastně do hry vkládá dx a dy, tedy ty proměnné, podle kterých potřebuju integrovat, pronásobené velikosti normálového vektoru. Ukazovali jsme si, že u explicitně zadaných ploch se normálový vektor se vypočítá pomocí parciálních derivací takto, no a pak už jenom potřebuju udělat velikost tohoto vektoru. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ plošné integrály ještě lépe procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Propočítáme tam plošné integrály prvního i druhého druhu,
na explicitně i parametricky zadaných plochách a také Gauss-Ostrogradského a Stokesovu větu. Měj se.